poprosila. Tak, jak vidíte, naše katedra sídlí přímo v centru města Plzně, to znamená, pokud u nás budete studovat, budete to mít všude blízko. Tady vidíte seznam studijních programů, které nabízíme. To znamená, že katedra filozofie nabízí 2 bakalářské programy, 2 navazující magisterské programy a 1 program doktorský. Velice překvapivě teda programy, které nabízíme, jsou filozofie, když jsme katedra filozofie, a potom teda bakalářský studijní program humanitní studia. Já bych začala bakalářským studijním programem humanitní studia, protože ten naše katedra pěstuje nejdéle. Ten byl akreditován v roce 1993, to znamená, že už s ním máme více než 30letou zkušenost. Je to také ten studijní program, který nabízíme nejenom v prezenční formě, ale i v kombinované formě studia, to znamená pro ty, kteří studují při zaměstnání a mohou docházet do školy pouze o víkendech. Co je předmětem toho studijního programu humanitní studia? Základním úkolem je poskytnout vám nějaký vhled do všech základních humanitních disciplín, jako je nejenom filozofie a historie, ale také religionistika, etika, estetika, dějiny a teorie umění a i do společenských věd, to znamená antropologie, sociologie, politologie a tak podobně. Tento studijní program vychází ze zkušenosti, že na středních školách jsou humanitní a společenské vědy takovou popelkou. To znamená, že dost často v okamžiku, kdy přicházíte na vysokou školu, nemáte úplně představu, jestli vás srdce táhne. Víte, že chcete dělat humanitní nebo společenskovědní disciplíny, ale ještě nejste úplně rozhodnutí, jestli spíš sociologii nebo politologii. Tenhle ten studijní program vám má umožnit nahlédnout pod pokličku pokud možno většího počtu těchto oborů, tak abyste se mohli rozhodnout a potom se dále specializovat. Základem toho studijního programu je filozofie a historie, protože to patří k základům humanitního vzdělávání. A vedle toho se můžete specializovat podle těch zaměření, které nabízí naše katedra. Čili co jsou specializace, které vám nabízíme? Jedna větev souvisí s teorií a dějinami umění a směřuje k péči o kulturní dědictví. V této specializaci si můžete volit nebo si volíte předměty, jako jsou dějiny umění, teorie literatury, teorie divadla, teorie filmu a zároveň i ty kurzy, které směřují ke studiu regionální kultury a památkové péči. Čili máte tam to teoretické zaměření i to praktické. To samé vám nabízí ta druhá specializace, humanitní studia pro informační společnost. To je specializace, která reaguje na to, že teda žijeme v 21. století a život v 21. století nějakým způsobem určují nové technologie, v posledních letech zejména ChatGPT. To znamená, že v této specializaci se můžete věnovat tomu, jakým způsobem počítače a tyto technologie ovlivňují nejenom techniku, ale i společenský život, kulturu, studium dějin i vlastně podobu těch humanitních věd. Bohužel to obnáší, že se musíte naučit něco z programování a případně nějakou tu statistiku, ale je to ušito na míru tomu, že to budete používat v těch humanitních disciplínách. Jo? Takže i když to v těch studijních plánech uvidíte, nemusíte mít z toho strach, protože to počítá s tím, že je to určeno primárně pro humanitní studia. Čili nikdo nebude chtít, abyste to počítali, musíte se jenom naučit, kde vám to ten počítač spočítá a případně nakreslí. Zároveň se v této specializaci věnujeme teoretickým otázkám, jako je filozofie jazyka, filozofie mysli nebo filozofie pro umělou inteligenci. To znamená, že řešíme problémy, jako jestli počítače můžou myslet a jestli když si s vámi povídají, jestli rozumí tomu, o čem si povídají, případně jestli umíte odlišit Matrix od reality. Tahle naše specializace směřuje potom k navazujícímu magisterskému studiu filozofie pro umělou inteligenci. V této specializaci zároveň rozvíjíme spolupráci s technickými a matematickými fakultami téhle univerzity. A v posledních letech se ukazuje jako velmi zajímavá právě spolupráce s katedrou matematiky, protože překvapivě teda bez té matematiky ten ChatGPT úplně nefunguje. Tak, poslední specializace, kterou nabízíme, souvisí s tím, že řada studentů, kteří přicházejí na filozofickou fakultu, očekávají, že se stanou učiteli. Vzhledem k povaze toho našeho oboru pak samozřejmě se tady nabízí ta standardní kombinace základy společenských věd
a historie, po případě jazyky, protože k humanitnímu vzdělávání i jazykové vzdělání patří. Takže tohle je specializace, kde teda jsou úvody do těch společenských věd, jako je antropologie, sociologie, politologie, psychologie a je to doplněno i o ty kurzy pedagogicko-psychologického minima. Zdůrazňuji, že učitelem se člověk může stát teprve, až když je absolventem toho navazujícího magisterského studia na pedagogické fakultě. Tahle ta specializace je koncipována tak, abyste měli i to pedagogicko-psychologické minimum stejně, jako to mají ty absolventi pedagogické fakulty. To znamená, že můžete plnohodnotně pokračovat potom v tom studiu učitelství na té pedagogické fakultě a nebudete handicapováni tím, že přicházíte z fakulty filozofické. Já ráda říkám, že naopak máte výhodu, protože těm základům společenských věd pak rozumíte lépe, než ty z těch pedagogických fakult. Doufám, že to není nikdo z pedagogické fakulty, abych se ho dotkla. Tak, tohle je bakalářský studijní program filozofie. Asi vás nepřekvapí, že teda to je vlajková loď naší katedry, ačkoliv je to studijní program podstatně menší a podstatně mladší, než ten, který jsem právě představovala. Náš bakalářský studijní program je koncipován velmi tradičně. To znamená, že projdete školením v dějinách filozofie, školením ve filozofii 20. a 21. století a to celé doplněno o systematickou filozofii. Pokud je systematická filozofie pro vás cizím termínem, tak systematická znamená, že to děláte po tématech. Takže to, co se nejdřív dozvíte, jak se dělalo v jednotlivých obdobích, tak potom vlastně probíráte znova, co o filozofii jazyka, filozofii mysli, estetice, etice a tak podobně v jednotlivých disciplínách dělali. Či to, co nejdřív projdete teoreticky, projdete potom znova tematicky, tak, aby se to všechno pěkně propojilo. No a neoddělitelnou částí studia filozofie je potom četba a interpretace filozofického textu, nejenom v češtině, ale také v cizích jazycích. Student filozofie, nebo předpokládáme, nebo očekáváme, nebo rádi bychom, aby student filozofie uměl pracovat ve 2 cizích jazycích. V tom prvním jazyce by měl být schopen se slovníkem číst a případně překládat. U toho druhého se spokojíme, pokud umí najít příslušný termín v té cizí pasáži. Jo, čili je jeden jazyk aktivně, druhý jazyk pasivně. Vedle klasických nebo standardních světových jazyků, angličtina, němčina a francouzština, nabízíme rovněž klasické filozofické jazyky, jako je latina a řečtina. Tak, jestli bych mohla poprosit. Jak jsem říkala, já bych ráda, abyste u nás na katedře zůstali déle než jenom 3 roky, takže bych vám chtěla představit i naše navazující magisterské studijní programy. První z nich se jmenuje Humanitní studia a dominantně navazuje na tu specializaci péče o kulturní dědictví v těch humanitních studiích, protože se soustředí na studium dějin evropské vědy a kultury. To, co je na tom bakaláři studováno spíše s tím praktickým zaměřením a výstupem do praxe, je tady studováno podrobněji a v nějakých širších teoretických souvislostech. To znamená, že systematicky studujeme dějiny vědy v kulturním kontextu, dějiny umění a duchovní vývoj Evropy, to znamená primárně dějiny náboženství, tedy křesťanství. A ten další. Jak už jsem zmiňovala, tou největší specializací naší katedry je filozofie pro umělou inteligenci, kterou realizujeme ve spolupráci s katedrou kybernetiky. Studijní program tohoto zaměření na katedře máme už déle než 10 let, to znamená ještě dříve, než přišel ChatGPT. Jak už napovídá ten název, tenhle studijní program je vlastně kombinací filozofie a umělé inteligence. To znamená, že předpokládá některé praktické znalosti, takže tady vlastně byste se měli seznámit se základy programování tak, abyste nahlédli, jakým způsobem ty systémy umělé inteligence fungují a mohli potom vlastně odpovídat na ty filozofické a teoretické otázky, jakým způsobem a proč umělá inteligence funguje tak, jak funguje, proč nám dává ty odpovědi, které nám dává, jestli holoupne, jak si myslí někteří novináři a tak podobně. Tak, tím bych skončila představení našich studijních programů. Další, co studenty obvykle zajímá, je, jestli teda, když u nás budou studovat, tak to znamená, že celé 3 roky budou přivázáni k Plzni,
nebudete. Pokud se odhodláte, můžete vyrazit do světa, zejména teda do Evropy. My jsme tady připravili nebo udělali seznam těch nejoblíbenějších destinací, kam můžete s naší katedrou vyjet. Takže máme spřátelené univerzity v Německu, Bavorsku, Španělsku, v Portugalsku, v Norsku i v Rakousku. To znamená, můžete jak do tepla, tak do zimy, podle toho, co je vaše preference. Tak. A poslední, to, na co se často zejména vaši rodiče ptají, je to, co budete dělat, až to pro Boha absolvujete. Smutná zpráva je, že inzerát hledáme filozofa na plný úvazek, nástup i hned, pravděpodobně nenajdete. Nicméně si myslím, že absolventi našich studijních programů se uplatní v podstatě skoro všude. Takže my jsme tady udělali zase nějaký stručný přehled toho, kde všude se naši absolventi uplatňují. Samozřejmě my, co by akademičtí pracovníci, jsme nejpyšnější na ty první dvě uplatnění, to znamená to, že naše absolventy najdete jako akademické pracovníky na vysokých školách, stejně jako vědecké a výzkumné pracovníky v ústavech Akademie věd. Nicméně uznávám, že většina směřuje zcela jinam. Velká část našich absolventů právě díky té specializaci péče o kulturní dědictví skončí v různých muzejních institucích, v knihovnách, v archivech, galeriích, máme kastelány na různých hradech a zámcích, máme pracovníky v Ústavu památkové péče a tak podobně. Druhá velká skupina našich absolventů potom končí na, teď nechci říct, že za přepážkou, ale v podstatě ano, za přepážkou, na různých úřadech, ať už ve veřejné nebo státní správě, nebo v bankách, nebo v komerční sféře. Jo, čili takové ty neadresné úřednické pozice jsou přesně ta místa, kde se naši absolventi uplatňují, protože umí číst, což je dneska neobvyklá dovednost. Část našich absolventů potom směřuje do neziskové sféry, ale ta není pro nás úplně typická. A protože, jak vidíte, ta možnost uplatnění je hodně široká a vy si musíte vybrat, tak my vám nabízíme možnost zkusit si najít práci na nečisto už během studia. To znamená, že součástí posledního ročníku je praxe, kde vy si můžete oskoušet, jestli vaše představy o tom, jak vypadá práce v muzeu, odpovídají té realitě. To znamená, v tom levém okénku máte seznam těch institucí, kam naši studenti míří na ty praxe nejčastěji a vidíte, že to vlastně odpovídá tomu, kde potom skončí reálně. A já bych poprosila poslední slide. A jak mě upozornili moji studenti, když jsem tu prezentaci připravovala, nejenom studiem živ je student, takže tady máte ještě takovou pozvánku na další akce, které naše katedra pořádá nad rámec studijního plánu tedy. Tak, a tím bych poděkovala za pozornost a nechávám prostor dotazům. Ano? Jo. Jo. Každý ten předmět má přednášku a seminář. Jo? A obojí má 2 hodiny každý týden. To znamená, že vždycky minimálně v tom semináři ten prostor pro ty diskuze je. V těch přednáškách to pak záleží na vyučujícím a jeho způsobu výkladu, jestli preferuje nějaký interaktivnější modus výkladu, anebo jestli teda jede skutečně jenom frontálním způsobem. Takže na těch seminářích vždycky, na těch přednáškách to záleží na vyučujícím. Samozřejmě, jestliže v humanitních studiích studuje 80 studentů, tak prostor pro diskuzi na přednášce pravděpodobně nebude a bude až v těch seminářích, kde jste rozděleni do menších skupin. Zatímco na filozofii standardně studuje 10-15 studentů, takže tam vlastně rozdíl mezi seminární a přednáškovou výukou úplně není, protože zejména v té filozofii ta diskuze je vlastně základním vyučovacím nástrojem. Tak s kvantovou fyzikou jsem si tady netroufla operovat, nicméně naše katedra má spolupráci s novým, ježišmarja, jak se jmenuje NTC, celým názvem? Výzkumné centrum nové technologie. Tak,
právě na otázku kvantové fyziky, zejména ve vztahu ke kvantovým počítačům. U nás na katedře vyučuje pan docent Holeček z tohoto výzkumného centra a v loňském hodnocení kvality výuky měl úžasnou poznámku vedle celé řady jiných pochvalných komentářů, já si to dovolím citovat. Pan docent Holeček mi změnil život, poprvé v životě jsem se těšila na hodinu fyziky. Tak. A ještě tam bylo něco takového, nikdy bych tomu nevěřila. Tak. Jo, takže ano, kvantové fyzice a kvantovým počítačům se věnujeme a troufnu si tvrdit, že způsobem, který je zcela adekvátní pro Filozofickou fakultu. Jo, to jsem tam možná explicitně nezmiňovala a možná to ve výčtu těch uplatnění úplně nebylo, ale samozřejmě i jedna z těch praxí je praxe jako v mediální sféře, to znamená v novinách a zejména máme spolupráci s rozhlasem. Jo, tam vlastně každoročně na ty praxe studenti chodí. A ano, hlavním předmětem humanitních studií je práce s textem, což vás jednoznačně disponuje případně pro žurnalistiku. Jo? Ano? Tak, jak už jsem říkala v těch humanitních studiích, ta historie se vlastně vyučuje vedle celé řady jiných disciplín. To znamená, že nemůžete čekat, že získáte historické vzdělání v plném rozsahu, to spíš na katedře historie. Protože je to jsou to humanitní studia, my žijeme v České republice a v 21. století, tak i v tomto smyslu jsme vlastně omezili ten rozsah té výuky té historie ve smyslu, že to jsou české dějiny v evropském kontextu a moderní dějiny. Jo? Tak, abychom prostě reflektovali region a dobu. To, na co se ptáte, to spíš najdete potom v těch navazujících magisterských studiích, jak byl ten studijní program humanitní studia, tak tam byla věda, kultura a umění jakoby v tom nějakém společenském kontextu, tak tam by to spíš právě jako směřovalo, ale taky spíš jakoby k těm společenským souvislostem než k té každodennosti, protože je to přece jenom věda a umění. Jo?